Přátelé, tak takhle by rozhodně ta vycházková hůl neměla znít. Důvod je buď špatná gumová koncovka, kterou jako je nutné vyměnit, anebo povolený kroužek, takže zatáhnout, dotáhnout. Jo? Vycházková hůl by měla být tichá. Oni prostě nesmíte vědět. Vás nesmí obtěžovat ta vycházková hůl. Takže toto rozhodně ne. Jo? Takže dotáhnout kroužek, zkontrolovat gumovou koncovku, jestli je v pořádku. A takhle by ta hůl měla znít. Potom samozřejmě ještě záleží, kde tu hůl koupíte. Když ji koupíte třeba na v obchodech, tak tam nepomůže ani svěcená voda. Jo? Ale my v hůlkárně se snažíme prodávat prostě kvalitní vycházkový hole. Děláme i nějaký menší servis na naše hůlky zakoupené u nás, takže není problém. Ještě se může stát, že pod tím kroužkem je takový plastový kroužek, který tlumí ty kovový nárazy, takže může vypadnout. To znamená, pak dělá ten protivný zvuk.